Existuje stránka, která návštěvníkům umožňuje prožít maximální horor. Tato stránka www.slepadama.com je schválně věnovaná zatracené duši, která vejde do domu těch, kdo stránku navštíví. Ačkoliv se snažíte, jak chcete, váš prohlížeč vás zkrátka na stránku nepustí. Abyste se tam dostali, musíte počkat přesně do půlnoci v den novu. Musíte být doma sami a musíte mít všechna světla zhasla. Až teprve pokud jsou tyto podmínky splněny, prohlížeč vás na stránku pustí. Jakmile se tam dostanete, začnou se rychle objevovat obrázky. Jsou to obrázky dívek a chlapců bez očí, s obličejem pokřiveným neuvěřitelným strachem. Potom se na monitoru objeví text. Tato stránka vám představí úplně novou úroveň strachu. Bude to strach, který pocítíte všemi pěti smysly. Nesmíte na nic ani omylem kliknout. Zakuste na prostý horor. Klikněte na tlačítko přijmout a zakuste tuto zkušenost. Přijmout, odmítnout. Pokud kliknete na tlačítko odmítnout, budete přesměrováni na stránku se všemi těmi obrázky. Prostě víceméně gore stránka. Avšak klikněte na přijmout a již pro vás není cesty zpět. Právě jste spečetili svůj osud a věřte, teď zažijete ten pravý horor. Po přijmutí uvidíte na svém monitoru siluetu ducha, jdoucí k vašemu domu. Duše se postupně dostane až do místnosti, kde jste vy. Na monitoru uvidíte svá vlastní záda a někoho za sebou ucítíte. Najednou ucítíte, jak vám někdo poklepává na rameno. A jakmile se otočíte, uvidíte obličej slepé dámy a leknutím vyjeknete. To bude ta poslední věc, co kdy uděláte, protože okamžitě potom vás zabije. Slepá dáma vám pak vypíchne oči a vyfotí si vás. Blahopřeju, rituál byl dokončen a jako odměnou vám bude, že váš obrázek se stane součástí galerie. Stejně tak jako fotky dalších lidí, kteří byli buď příliš hloupí, nebo zvědavě zmáčkli přijmout. A ano, pokud jste sběratelé podobných zkušeností, opravdu si své poslední chvíle života užijete.